Zakončili jsme remízkou z pohledu Karviny, tak si myslím tu docela povedenou sezonu. Co se týče toho utkání, tak první půli byl Baník výrazně agresivnější, lepší, s ohromnou chutí, ale po té prohře to bylo vidět. I když jsme se do tří šanci dostali z breakových situací, když to byly fakt vyložené šance, třeba Čmelík, ale Baník byl agresivnější a měl tam spoustu centrovaných míčů, to, co se nám povedlo na Slávii v tom pětiobrancovým systému zablokovat ty centry, dneska se nám to nepovedlo. Tam to dobře pozbíral mladý golman Neumann. Ve druhé půli přišel zasloužený trest v podobě vedení Baníku. Pak si myslím, že jsme se zvedli, hrali jsme líp, to utkání dostalo grády, vyrovnali jsme, bylo to nahoru dolů, hektika. Takže z toho pohledu my jsme samozřejmě domácí asi spokojení nebudou, ale my jsme s bodem spokojení. Děkuji na úvod a poprosím vás o dotazy. Dobrý den, trenére, tady se jdu na Fronta dnes. Zeptám se jenom na ten úplný hektický závěr, že kdy tam dvakrát šli Baníkovci sami na brankáře, netrefili to. To vám asi hodně zatrnulo, že jo? Ani ne, já jsem, nebo zatrnulo, ale viděl jsem reakci pomezního, že tam bude zvedat offside, že to nechali jenom dohrát, když nevím proč, když tady nebylo video. No myslím, že nebylo, že? Nevím, rozvášeno to Davy, ale od první chvíle bylo jasný, že zajíc je v offside, že běží, tak nevím. Já jsem to tak viděl. Ale vůbec nemával, že ho nic ani nepískal. Já myslím, že to zvednul po zakončení. Jo. Já právě, v první chvíli mě to nadzvedlo. Samozřejmě práce naší obrany, než rozhodčí, já si všímám, čemu můžu zabránit, že jsme byli na to, že byla 90+1, že správně říkáte, že to byla hektika, jsme byli vysoko postaveni, jak Drame, tak Šindelář. Překopli nás a zajít byl v offsideové situaci, nebyl by, aspoň jak jsem to já viděl z lavičky, by nebyl, kdyby to pouštěl tomu hráčovi, myslím, že to byl ten střídající hráč, který nabíhal z druhé vlny, ale říkám, jsem to, prostě měli jsme hrát níž a neměli jsme se do takových situací dostat, v tom máte pravdu. Ještě jestli můžete teda se trošku, nebyl jste celou sezónu, ale už jste to zmínil, že je vydařená, takže co to třeba ukazuje pro tu příští sezónu a jestli už tušíte, co se bude dít. Třeba Drame říkal, že neví, kde bude působit zatím. No, teď si pojďme chvilku odpočinout. Já se přiznám, že jsem si taky vzal týden na to, abych si to probral v hlavě, co jsem tady zažil za ty dva měsíce, jaký hráče jsem viděl. A nějaký plán samozřejmě máme, taky otázka toho, jaký se nám hráče povede přivést. Pak říkám, teď dneska ze mě žádnou personály nedostanete, jak směrem ven, tak směrem dovnitř, protože ji ani nevím, než bych vám ji nechtěl říct.